Já se jmenuji Klaudie a dneska vám představím knížku, která se jmenuje Simpsonovi komiksové zemětřesení. Určitě si počkejte do konce, protože to dneska bude stát za to. Pojďme na to! Jsem strašně ráda, že jsem tuhle tu knížku dostala ještě dřív, než se začala prodávat, protože Simpsonovi úplně miluju. Tento komiks má 5 kapitol, což je jako kdybyste viděli 5 různých dílů hned za sebou. Četla se mi docela dobře, akorát bych trošku zvětšila ty písmenka. Jsou to klasický Simpsoni, takže pokud si je koupíte, určitě najdete to, co očekáváte. Tak je na tom super, že jsou tam všechny ostatní postavy, jako je Vočko, Krusty, pan ředitel, děda, prostě úplně všichni. Docela příjemně mě překvapilo, že jedna kapitola je věnována právě psovi spasiteli a kočce Sněhulce. Vypráví o tom, jak Simpsonovi odjeli na dovolenou a zvířátka tam nechali. Asi si dokážete představit, že to nedopadlo úplně nejlíp. No a když už jsme u těch zvířátek, tak tady samozřejmě nesmí chybět Itchy a Scratchy. A jak tak koukám, tak je to docela drsný. A aby to bylo úplně kompletní, tak se v kapitole Homer v chládku podíváme do atomové elektrárny, ve které právě Homer pracuje. No a samozřejmě tam nesmí chybět naši staří známí, jako je pan Burns a pan Smithers. Kouzelný písek jsou sand. Krájejte. Tvarujte. Unikátní smyslový zážitek. Tak uklidňující. Kouzelný písek jsou sand. A jako takovou malou ochutnávku mi dovolte, abych vám přečetla kapitolu Homerův plážový průvodce. Když berete rodinu na pláž, má to jen jeden háček. Musíte sebou vzít i tu rodinu. Když dorazíte na pláž, je třeba si rychle vybrat nějaký dobrý flék, než budou všichni zabraný. Au, balí. Nezapomeňte, že se o pláž dělíme s přírodou, takže musíme pláž udržovat čistou. Ale příroda musí taky máknout. Líná přírodo. Stavět hrad z písku, to je fuška. Ale stavět hrad z odpadků je hračka a ušetříte si cestu k popelnici. Au, tati, v tom hradu je spousta jehel. A zdravotnického odpadu. Recyklujeme. Některý lidi tvrdí, že je opalování nezdravý a může způsobit melounom. Tyhle lidi jsou sejratý hňupové. Neposlouchejte je. Tady někdo smaží slaninu? Nezapomeňte, když vás už unavuje plavání, zavolejte na plavčíka. Ten vás musí vytáhnout. Je to přece jeho práce, ne? Pane, opravdu se topíte? Moje deka je tamhle. Pláž je ideální místo, kde můžete oživit vztah a nechat děti volně pobíhat. A pokud vás z pláže vyženou, protože jste popudili pár lidí a porušili pár zákonů, žádnej strach. Ve Spojených státech jsou tisíce kilometrů jiných pláží, kde o vás v životě nikdo neslyšel. Kdo bude poslední v Malibu, je snílá ústřice! Jak už jsem říkala, tak Simpsony mám opravdu moc ráda. A jsem ráda, že jsem si tento komiks mohla přečíst. Já vám ho můžu jedině doporučit. To je ode mě vše, uvidíme se u další mojí recenze. Mějte se krásně, ahoj!